Za pomocí družic bylo objeveno 19 000 nových sopek. Transplantaci plíce provedl vůbec poprvé robot. Rypouši spí jen 2 hodiny denně, navíc nikoli v kuse, ale sérii mikrospánků. A červy po konzumaci konopí chtějí nezdravé jídlo, stejně jako lidé. Zdravím vás, dámy a pánové, já jsem Farky a vítejte u dalšího typu týdenního informačního přehledu, ve kterém se společně podíváme na ty nejzajímavější události, které se odehrály během minulého týdne. Pojďme na to! Oproti pevnině je mořské dno relativně záhadné, jen asi jeho 1/4 je zmapována. Nový výzkum využívající radiových družic však nyní objevil další jeho části. Podmořské hory mají výrazný vliv na tvorbu oceánských ekosystémů. Jejich neznalost přitom může mít velký vliv na naše životy. Neznalost dna oceánu tedy brání vytváření přesnějších modelů zabývajících se předpovědí proudění oceánských vod. V poslední době se také začíná mluvit o těžbě surovin a nerostu z mořského dna. Jeho chybějící mapy však tyto možnosti brzdí. Vědci z Koreje a z USA se proto rozhodli prozkoumat data z rádiových družic. Díky nim tak bylo možné objevit 19 325 doposud neznámých podmořských hor, které mají svůj původ ve vulkanické činnosti. Jedná se tedy o aktivní nebo už vyhaslé sopky, které jsou vysoké minimálně 1000 metrů. Výzkumy jako tento by tak mohly pomoci tvořit podmořské mapy. Ty by zase umožnili geologům lépe zmapovat tektonické desky nebo třeba geomagnetické pole Země. Struktura podmořských hor má také silný vliv na hlubokomořské proudění. Takovéto podmořské hory jsou pak také domovem pro množství mořských živočichů. V nemocnici Waldhebron proběhla první transplantace plíce provedená pouze robotem. Barcelonská nemocnice si tak připsala světový rekord. K unikátní operaci došlo koncem února v nemocnici v Barceloně, která je mimochodem jedna z nejaktivnějších, co se operací plic týče. K zákroku byl využit robot Da Vinci, který má 4 ramena a dle odborníků je takováto operace méně invazivní, zároveň se snižují případná zdravotní rizika po operaci a také se zkracuje doba rehabilitace pacienta. Robot tedy poškozenou plíci odebral a pacientovi do těla zavedl nový orgán. Potřeboval k tomu asi 8 cm řez, běžně je přitom třeba řez o délce asi 30 cm. Tímto otvorem tak byly orgány odebrány i vloženy. Aby se robotické paže dostaly na potřebná místa v těle, byly také potřeba malé řezy o délce 8 až 12 mm. Operaci samozřejmě prováděl zkušený chirurg, který robota ovládal. Jedna z paží měla za úkol oddělovat srdce od plic, 2 sloužily jako prodloužené ruce a nesly nástroje, a poslední obsahovala kameru, která chirurgovi nabízela 3D pohled do těla pacienta. Sám pacient pak dodal, že zvážil všechna pro a proti a nakonec dal přednost stroji, protože ten snižuje možnost lidské chyby. Odborníci z Barcelony tak doufají, že nová technika sníží počet komplikací souvisejících s tímto druhem operací. V časopisu Science vyšel velice zajímavý výzkum, který se zaměřil na spánek rypoušů sloních. Dozvídáme se tak, že tato zvířata spí jen pár hodin denně, navíc naakumulovaných během mnoha krátkých zdřímnutích. Spát jen pár hodin denně zvládají třeba jen sloni afričtí. Nyní je však překonali rypouši. Vědci totiž zjistili, že tito tvorové k odpočinku využívají jen krátké 10-minutové intervaly. Mikrospánek pak přichází během jejich cest na mořské dno. Takovéto ponory pak trvají asi 30 minut. V průběhu klesání se následně točí ve spirálách a případně i ulehávají na mořské dno, kde spí. Vědci tak nyní dostali odpověď na otázku, kdy vůbec tato zvířata spí. Odhadovali, že k němu dochází v období, kdy se potápí. Tuto domněnku však neměli nikdy potvrzenou, tedy až doposud. Zároveň bylo i zjištěno, že oproti jiným savcům moc spánku nepotřebují. V rámci výzkumu tak 13 mladých rypouších samic dostalo neoprenovou čepici opatřenou senzory zachytávající mozkové vlny. V průběhu spánku se přitom točí jako padající list. V mělčích vodách pak musí spánek dohánět poleháváním na mořském dně. Vědci pak odhadují, že rypoušům spánek umožňuje vyhýbat se predátorům. Například žraloci či kosatky pro ně představují riziko na hladině. Tam proto tráví jen čas potřebný k nedechnutí mezi jednotlivými ponory. Léky pro lidi by vědci v budoucnosti mohli testovat například i na červech. Odborníci totiž zjistili, že kromě lidí mají na nezdravé jídlo po konzumaci konopí chuť i oni. Odborníci z Oregonské univerzity nemočili červy do kanabinoidu.
tím se u nich podařilo simulovat účinky, které má konopí na lidi. Zdali byly larvy pod vlivem omamných látek, podobně jako lidé, jasné není. Prokazatelné však bylo, že měli větší oblibu potravin s vyšší kalorickou hodnotou, stejně tak, jako to bývá u lidí, kteří požili marihuanu. Tento výzkum tak naznačuje, že konopí může mít vliv na mechanismus, který reguluje chuť k jídlu. Zároveň také může znamenat, že se tento mechanismus u zvířat vyvinul před 500 miliony let, kdy se náš předek evolučně oddělil od předka tohoto druhu červů. Jasné však je, že červy preferovali kaloričtější jídlo a u této potravy zůstávali déle než obvykle. Dle autorů studie měli také sklony k přejídání. Vědci použili červy, kteří jsou menší než oční řasa a kteří mají jen asi 302 neuronů. To je oproti lidem s 86 miliardami neuronů skoro nic. Stále se však jedná o primitivní mozek. K výzkumu léků, třeba proti obezitě či metabolickým poruchám, by tak mohly být v budoucnu využívání právě červy. A pomoci by nám věda mohla i s šedivými vlasy. Výzkumníci z lékařské fakulty New Yorkské univerzity doufají, že přišli na kloub mechanismu, který má na svědomí šedivění vlasů. K výsledkům přišli dvouletým pozorováním buněk v myší srsti. Vlasy vyrůstají z vlasových tkání, takzvaných folikulů, ve kterých sídlí také melanocyty, produkující pigment, které se neustále rozpadají a obnovují. Nové melanocyty se vytvářejí z kmenových buněk, které se však dle vědců mohou zaseknout, čímž způsobují šedivění, respektive přestávají vlasy barvit. Jak vlasy vypadávají a rostou nové, zasekává se čím dál více kmenových buněk. Tento proces vědci pozorovali u myší, které mají stejné buňky, jež mají na starosti barvu srsti. Pokud by pak byly výsledky studie správné, bylo by dle expertů možné vyvinout i způsob, jak šedinám v budoucnu předejít. I dřívější studie ukazují, že by šedivění vlasů nemusel být nezvratný proces, například odstranění podnětu, které vyvolává stres. New Yorkský výzkum tak přináší naději, že by se šedivění vlasů mohlo léčit, a to dokonce i v případě, kdy je příčinou genetika. Dámy a pánové, doufám, že se vám dnešní zprávy líbily. Pokud jo, tak to máte možnost dokázat. Jednoduše dejte sem odběr, like, komentář, něco mi tam pěkného napište, a nebo tohle video můžete sdílnout, nebo se mrkněte do popisku, jsou tam další zajímavý odkazy. Tak tohle bude všechno, já jsem Farky a těším se na vás zas u dalšího videa. Čau.